Následující duel. Střední váha do 84 kg. Duel vypsaný na 3x5 minut. Modrý roh. 32 let. 181 cm. Váha 83,9 kg. Trenér Radovan Pěchnik. Profesionální bilance čítá 12 výher, pouze 3 porážky za Legion Team Tarnov a Polsko Grzegorz Ksywy! Červený roh, 28 let, 190 cm, 84,3 kg. Trenér Petr Monster Kníže. Zápasová bilance 17 výher, 6 porážek. Za MMA Monster česko-uzbecká superstar Mahmud Muradov! Rozhodčím tohoto duelu Marko Broesen. Blue corner, red corner. Center of the cage. Muradov a Ksywy jsou připraveni na další zápas na kartě XFN 15. První kolo, first round. Muradov je vyšší, než jeho zoupeř. Fighting ready, fight! Muradov začíná hodně pohyblivě, hodně se hýbe na nohou. A krouží okolo svého soupeře. Dělá podstatně méně pohybu a také rychle vystřelil jako raketa, což je jeho zvykem. Skutečně má velmi tvrdé údery, na to si bude muset dávat Muradov pozor. Ta tělesná konstrukce ho naznačuje tam krásný kop, kterým trefil trochu Radu Ksywyho. Tady to byla divoká přestřelka, něco tam trefili oba borci. Nejhlasitější odezva v průběhu zápasu. Je vidět, že Max se snaží udržet tu vzdálenost na dlouhou ruku. A tím, co si se snaží přijít blíž a hrozit těmi divokými capáky. Znovu vyměnil dar a schytal tam přední ruku od Ksywyho. A pěkný low kick, hezky si do něj přikročil. Pravá noga musí jít dále. Vidím na pravo. Pravá noga musí jít dále. Pravá noga musí jít dále.
Pěkná levá od Poláka. Oba borci to zatím hrajou relativně opatrně, vždycky jeden, dva údery. Minuta do konce prvního kola. A teď už se pokusil Moradov o takedown, teď tam naznačoval Petr Knížek. Tím bez úspěchu. A druhý pokus, tam vypadá něco líp, nicméně se to brání velmi slušně. Max Leikon by se měl snažit spojit si ty ruce pod zadkem, což se mu právě podařilo. A to už se mu podaří hodit. Sivy jde hned nahoru. Muradov je pořád v jeho zádech, takže z té pozice ještě pořád může těžit, může ho znova hodit. To se ovšem neděje. Posledních pár vteřin. Tady už nezbyde čas na žádnou kombinaci a je konec prvního kola. Tam ržná rána u Sivyho. Vedle oka. Jsme vypadá to, že nějak extra nekrvácí. A už jsou na tom pracují katmani. Tady máme ten první takedown, který se Machovi nepodařil. Tady ten druhý výrazně lepší. Kontrola a potom budem být. Tady je, tady ruku. Dobře, dobře. Super. Nicméně si vydopadnul tak, že hned měl dobrou pozici pro vstávání, hned dopadnul na loket a následně na ruku. Najpě ztrátu kontrola a potom pijo. Viděli jsme tam ten rozdíl, v obou rozích Muradov aktivně komunikoval se svými trenéry, Sivy se nechával ošetřovat a jenom poslouchal pokyny. Stopek. Round two, fight! Takedown z druhé strany od Sivyho, nicméně dobře obráněno. Velmi rychle roztrženo. A pěkný round kick, ten určitě Mach pocítil. Ačkoliv se tváří, že ne. Stále střídá velmi rychle gardy, aby trochu znejistil se jeho. Dělá často, že se netváří na ty údery soupeře.
ale určitě minimálně u toho round kicku na žebra mu to vůbec nechutnalo. Teď krásný kontr zadní je ten high kick od Civiho. Přeskočený levý high kick jsem zkusil mach několikrát. A pěkná zadní rovná. Upadl chránič a to Silimu. Vy stále hrozí tou zadní rukou, opět se mu tam podařilo propašovat úder. A další pokus o takedown, tentokrát single leg. Tady to vypadá, že to Sevi asi ubrání. No, pěkný kontr od Macha. Ještě něco, málo přes půl minuty, zbývá do konce druhého kola. A se vy už vypadá docela unaveně. Ale teď on ten sapák sice minul, ale zasvištěl pořádně. Rodou říká ne, divákům a dělá tady závěr prostřednictvím alespoň high kicku a půjdeme do třetího kola. Ten přiskočený přední high kick zase. A tady to zadní, která vyrazila se byl chránit. Hodíš? Cały czas tam. Hop. Całe ręce chodzą. Tane lewa chodzi, pat. Chodzi prawa. Chodzi lewa, da? Cały czas tam więcej rukami robota. Tak? Ale wygrywamy? A teraz idziam na середине раунду takedown. Gdzie? Takedown chcę zrobić. Red corner, blue corner, thank you. Thank you. Red corner. Come on. Quick round. Come on. Second call, third round. Third and last round. Fight!
Poslední kolo mezi Sevim a Muradovem. Muradov zase hodně pohyblivý na nohách. Tam na něco upozornil rozhodčího, nejspíš na to, že tam je nějaká voda na zemi. Je to tak. To u rohu Seviho. Což je samozřejmě možné, navíc je tam i nalepená reklama, to také často klouže. Hodný high-kick od Muradova. Byl pěkně trefený. Muradov cítí je šanci, případně i na takedown, ale teď se tam pokoušel frontkick. V takedownu se hodně hovořilo v přestávce mezi druhým a třetím kolem. Co se si vyotáčel? Sivy nejspíš cítí, že ten zápas podle všeho prohrává, snaží se vyprovokovat nějakou větší akci, nicméně Maxi to hezky hlídá na dlouhou vzdálenost a na krátké kombinace. Víc se nenechává strhnout do nějaké zběsilé přestřelky, která by se mu nemusela vyplatit. A další pokus o takedown, nevypadá vůbec špatně. Ještě minuta a půl. Zbývá do konce tohoto zápasu tvrdý low kick od Seviho. Opět pokusil takedown. Má tvrdé kolena, ještě v kombinaci s úderem. Minutu do konce. Se mi hodně ohýbá tu hlavu, když jde dopředu s těmi svými výpady. Celkově tu hlavu hodně sklání. Docela se divím, že se Tomáš snaží načasovat na nějaký ten kontr kolenem nebo i high kickem. Vidí do konce. Sily tlačí. A to trochu podlomila. Dostává Sily a je konec. Marko Broker ukončí
určuje tento duel po té, co se sedne dvakrát. Tejden. Dostal na zem, ne svojí vlastní vinou, ne svým vlastním přičiněním a Bradel na to celou dobu čeká. Nakonec přesně to, o čem se hovořil ty, že tu hlavu sklání, tak to koleno přišlo. Je bylo to krásně načasované, je to opravdu těžký to tam takhle trefit, aby to šlo do protipohybu a jak jsem říkal, říkal jsem, že divím, že to nedělá a pravděpodobně si by ho jenom četl, aby to pak mohl tedy perfektně načasovat na první dobrou. Moc pěkný. Krásná highlightka od Macha Muradova. A tady to vidíme, to bylo do protipohybu naprosto učebnicové provedení. Sivy se z toho snažil ještě dostat, ale potom tam přišly další údery a už to zkrátka nešlo a Marko Brouse těsně před koncem zápasu to nakonec ukončil. Utkání, které by stejně asi zřejmě šlo za Machem, ale takhle to rozhodně vypadá lépe. Dámy a pánové, v tomto duelu, v posledních 10 vteřinách v závěru třetího kola, vítězí na knockout Mahmud Muradov! Takže priatelia, opäť stojím v strede klietky, stojím tu s víťazom tohto zápasu, ním sa stal Mahmud Muradov. Mach, ešte skôr ako sa dostaneme k zápasu, povedz mi, aké bolo pre teba vyhrať pre touto neskutočnou kulisou v O2 Arene. Dobrý večer, Praha, O2 Arena. I prodaná O2 Arena. Je to neskutočný. Tady zápasit před váma. Každému z vás moc děkuju, že kupili jste lístek, že jste tady. Moc děkuju celému XFN. Já jsem od prvního XFN a doteď jsem tady. A odsad neodejdu. A ještě jednu věc řeknu. XFN, Real Champ. A druhý organizace, ani nechci říkat, o koho mluvím, ale tady je opravdový šampion. Mahmud, pojďme se ale pozrieť v krátkosti do tohto zápasu. V prvom kole, z môjho pohľadu, tam prešlo koleno od Civiho. Hneď si mu ukazoval, nič mi to neurobilo. Bola to taktika, alebo naozaj to nebolo cítiť? Civi je frajer, Civi je zápasník dobrý, grappler, silný, ale opravdu sem necítil ho bomby, ale tam bylo něco, ale když mě to trefí, tak já řeknu, tyvo, bolelo. Nikdy nic nelituju a mě to vyšlo takhle, takový hezký knockout. Když by byli tady bonusy nějaký, kde je Petr Kareš? Bonus je nějaký za nejlepší KO, tak myslím, bych dostal, ne? Já vím, že zápas nebyl moc ode mě, co čekali, ale Sivi tak je dobrý zápasník a měl jsem nějaký zranění, nebudu to říkat nic, ale vyhra je doma. A chtěl bych moc poděkovat svýmu týmu, MMA Monster, Petr Monster Kníže, Lukáš Barta, MMA Ankos, Andřej Koštelec, Marek, Paša, všem děňku je barzo do Polska, mým sparring partnerům a Skibo, gratulace tež. A chtěl bych poděkovat všem svým sponzorům. Moc vám všem děkuji za vašu podporu, děkuji, že pro mě to děláte a chtěl bych poděkovat svým přítelkyni, že stojí při mně a je to všechno asi, no. No a já mám ještě otázku k poslednému kolu. Naozaj, těsně před odklepání, možno to už aj odklepalo, 10 sekund do konca, přišlo naskočené koleno. Okamžite si videl, že mu to uškodilo a potom prišiel ten tvrdý knockdown. Bolo to pripravené na záver 10 sekúnd, alebo to bola vec na odi a chcel si urobiť záver? Počkej, nikto mne dneska ptal, bude na škodčené koleno nebo ne, tak dneska jeho videli. Ja som to chcel nejak, ja vždycky mne trenery zakazujú to dělat, ale ja to dělám vždycky 10-15 sekúnd před koncem. Takže dámy a páni, víťazom tohto zápasu je Mahmud Muradov! Ještě
jednou moc vám všem děkuju, jste skvělí.